Před rokem jsme zkoušeli, jak moc jsme si podobní my dva. A dneska si vyzkoušíme, jak podobný jsou naše komunity. Nedávno bylo obrovským trendem nechat si ovlivňovat svůj život skrz ankety na Instagramu. Tak jsme si řekli, že to zkusíme taky. Ale chceme si to udělat trochu zajímavější, tak budeme odteď dávat úplně stejné ankety a uvidíme, jestli naše cesty půjdou společně, anebo nakonec skončíme každý někde úplně jinde. Tady s Lukášem a řekli jsme si, že byste mohli ovládat náš den. On by chtěl jít na koncert Paulieho Garanda, co taky jinýho by pane bože chtěl dělat Tomáš, který až nikde jako úplně v háji, asi 100 km odtud, ale mě se nechce těch 100 km, chtěl bych jako zůstat tady. No, bylo asi trochu jasný, jak to dopadne. Češně na tom zpěvu se nám ale nějakou záhadou podařilo vypnout mikrofon, takže tohle je Tomáš, jak říká, že jsme přijeli na místo a tohle je koncert bez zvuku. Nemůžu být furt pozitivní typ, když žiju v city, kde se o vrahovi točí klip. Liberec není samet, leží na něm spoustu chyb, zbytivá hladina má ale na dně zbytov ryb. Krom toho máme bez zvuku i jak jsem na místě potkal fanouška, jak se mi odhlasovali, že si mám dát pivo a Tomášovi kolu a jak jsme to po koncertě celé zhodnotili a jeli zase zpátky do Loun. Takže my jsme s Lukášem před chvilkou dali anketu, jestli se máme nasnídat klasicky doma, nebo jestli se máme jet nasnídat do města. Každopádně zatím to hodně vypadá, že pojedeme do města, takže asi pojedeme nasnídaní do města. Lukáš se teď koupe, nebo sprchuje a... Můžete hádat třikrát, kdo si zapomněl kameru doma. Tak jo, jsme na Lounském náměstí, jdeme si dát snídaně, jak jste chtěli. Začíná asi nejvíc YOLO den, který kdy tady s Lukem zažijeme, takže... Jsem tady měl takovou motivační řeč o tom, co jdem dneska dělat, tak to bude strašně spontánní a zapomněl jsem si peněženku, že jo? Takže právě vám tam posíláme story o tom, co si máme dát snídani. Počkej, mám to. Máš to? Co? Co? Povídej. Já si dávám banán v karamel. Zpráva od X... Napsala mi jenom palačinky. To je strašná sladká bomba. Já jsem ještě ráno říkal taky s panem docentra, tak já se dám tak jako toustík nebo vajíčka nebo něco takového jako dobrýho, jako snídaně. Jsem ty čuleháčky. Je to dobrý? Je to sladký. Oficiálně miluju svoji komunitu. Já jsem chtěl palačinky a první zpráva byla jako palačinky. Díky. Tak jsme se nějak s Tomášem rozhodli, že bychom chtěli jet do Prahy, ale přemýšlíme, jestli jet klasicky autobusem, a nebo zkusit štěstí a tady si stoupnout k cestě a prostě stopovat. Autobus jste nám nedopřáli, museli jsme k cestě. A chybějící ceduly jsme vyřešili, po svém. Takže se nám to nakonec podařilo. Podařilo se nám stopnout tady Tomáše. Už jsme se tak nějak jako pokecali a všechno. Takže... A teď jedem do Prahy a otázku je teda co v Praze, no? Tak budeme se asi dát nějaký další story. Dáme zase anketu. Zeptali jsme se teda, jestli máme zamířit spíš do obchoďáku, anebo k vodě. A tady nastal ten osudový zlom. Tak to vypadá, že se naše cesty rozdělují. Tomáš jde na náplavku a já mířím do Paládia. Poprvé naše komunity rozhodly jinak. Fakt nevím, co vám dát za anketu, tak mi prostě zkuste do directu napsat, co mám v Palátku dělat a já zkusím vybrat prostě jeden, dva úkoly a splnit to. Tak jo, Palátko přede mnou a ze všech těch úkolů, co jste mi psali, mi takový nejrozumnější asi přišlo, nebo jedno z těch, co mě zaujalo, bylo, ať zkusím Tomášovi koupit nějaký dárek, tak já doufám, že je tam ten obchod, který potřebuju. Není, musím improvizovat. OK, tak jo, i přesto jsem nenašel ten obchod, co jsem hledal, tak jsem nakonec nakoupil, koupil jsem Tomášovi. Jsem fakt zvědavej, co na to řekne. Zaznamenal jsem tam komentář, že mám natočit musical. A zatímco já si natáčel musical. Hele, tak já jsem teda nad náplavkou, ale přijde mi to strašně basic, protože prostě na náplavce už jsem byl několikrát, tak... Já nevím, co je třeba někam, kde to je zajímavější, kde jsem třeba mockrát nebyl. Liberec? No a protože výsledky mluvily celkem jasně, vyrazil Tomáš na sebe. Takže jak vidíte, tak sedím v autobusem. Kameramana, protože jste rozhodli 73%, že jedem do Liberce. Takže jedem do Liberce. Ten Lukáš prostě teď někde pije to kafe v té Praze a dává anketu o tom, jestli si dá preso nebo nevím, neznám kafe a já jsem tady prostě v Liberci a rozhoduju se, jestli půjdu naještět anebo jestli prostě půjdu bádat
po městě. Město zůstalo se 40% na druhém místě, Tomáš teda vyrazil na dominantu Liberce. A jeden tramvají. A momentálně jedem na černo. Už nejedem na černo. Aha, odesílání zprávy selhalo. Takže pořád jedem na černo. Vyhrál Ještěd, takže jsme pod Ještědem. A teď je otázka, jestli pojedeme lanovkou, anebo jestli pojedeme pěšky, ale my pěšky ani nemůžeme jít, takže byste byli makoři, kdybyste nás poslali pěšky, protože bychom to nestihli. Takže prosím, pošlete nás lanovkou. Tomáš vás hezky poprosil, proto jste ho poslali pěšky. Tady jsem se právě dozvěděl, že Franta má zítra jenom práci, že nemusí domů, takže my teoreticky můžeme uvíznout v Liberci. Takže jestli nás pošlete pěšky na Ještěd, tak i prakticky uvízne v Liberci. Já si zatím zvesela dával zmrzliny, procházel se po Praze a přemýšlel, co dobrého si koupím na večeři. OK, jsem rád, že jste na mě byli docela hodný a nedali jste mi vyloženě salát, protože pane bože, já zdravý jídlo. Děcka, jste zdravé. Každopádně zvolili jste mi pizzu, takže jdeme prostě sehnat někde nějaký stánek s pizzou. Ano, Lukáši, dávám pizza. Dáme pizza. A mezi tím Tomáš v Liberci začal pomalu, ale jistě propadat panice. Čau. Každopádně, momentálně je to story 50, nebo ne 50 na 50, ale víc z vás, asi o 1 nebo 2%, chcete, abychom šli pěšky. Podívejte se na to! Podívejte se, kde ten ještě je! Já bych řekl, že abychom to aspoň trošku stíhali, tak uděláme kompromis. Nahoru pojedeme lanovkou a dolů půjdeme pěšky. A ty lidi, já mám strašnou komunitu. Prostě, ano Lukášku, zůstaň v Praze. Ano Lukášku, dej si kávičku. Ano Lukášku, dej si tam 2 cukříčky. Ano Lukášku, dě. No Tomáši, ty hajzle, jedeš do Liberce, budeš pěšky na Ještěd, ty vole, hajzle. A víš co, nejedeš domů, dneska spíš v Liberci, plese. Koran štěstím bez sebe, znaven. Přichází k panovce. A Lukáš prostě takový ten good guy na tom YouTube a já mu tam furt budu nadávat, ukazovat prostředníčky a šát. Takže jsme přišli k lanovce a poslední lanovka jede v 6. To znamená, že je to fakt poslední, to znamená, že dolů určitě jdeme pěšky. Takže mám takový kompromis, že bychom nahoru jeli lanovkou, aby to bylo zajímavější a zpátky šli pěšky. Co vy na to? Takže teď jdeme asi koupit lístky, bych řekl. Ahoj generále. Ano. Slyšíme se. Dej si. Jsem momentálně pod Ještědem a čekám na lanovku. Proč čekáš na lanovku pod Ještědem? Protože jsem... Můžu mi to jako vysvětlit, jak ses jako... co? Já jsem přišel na náplavku a přišlo mi to strašně basic, protože na náplavku chodí každej. Tak mě napadlo, že bych jel do Liberce, protože to bylo jako první město, na který jsem si vzpomněl. A lidi mě asi z 90% poslali do Liberce. A jako... jak jsi sakra jako schopnej se vrátit? Uvidíme, to je ještě v plánu. Tak. Já tě zabiju, Tomáši. Já tě zabiju, Natáni. Lukáše nenávidím. Přitom jsem mu právě zřídil úžasné záběry ze Štědu. Haló, haló. Co se stalo? Tak. Je dost možný, že dneska nemám kde spát. Na tom záleží, já nespěchám, ztrácím víc, než se zdá. Začínám to vnímat, výdech, nádech, pod bolesti ke světlu jdem dál. Úžasný, tak strašně krásný dělat takhle spontánní věci a začít prostě ráno probuzením úplně normálním, že nevíš, co bude. A skončit někdo na random. Bude to 4,5 km, což musíme stěhnout za hodinu, jinak se nedostaneme do Loun. Jo, je to strašně super pocit procházet se po Praze a vlastně nevědět, kde budete dneska spát. Super. To stihnem, bude pohoda, že jo, standard. Jo, v pohodě. Takže jdeme. Cesty se nám rozdělují, jedna cesta, z které jezdí auta, je tudy. Druhá cesta je tudy, tady jsou nějaký turistický šity, já absolutně netuším, takže máme asi 50 minut, ale půjdem tam, odkud jezdí auta. Já se tam lidi. Tak mi zahlasujte v anketě, jestli máme jít doprava nebo doleva, potřebujeme se co nejrychleji dostat do Liberce. Vy jste naštěstí vybrali tu rychlejší a kratší cestu, a tak ve vzduchu zůstávala alespoň maličká naděje, že by to Tomáš třeba mohl stihnout. I když já v Praze už ty naděje pomalu, ale jistě ztrácel. Já se snažím s tím, že to Tomáš nestíhá. A já teda tím pádem dneska nemám kde spát zrovna, takže jsem si nasadil brýle, co měly být darek pro něho. Myslel jsem si, že se teď budu cítit líp, ale ono je to furt stejně na nic, překvapivě. Absolutně jsem netušil, co mám dělat, tak jsem hodil poslední story, tohle.
a uvidíme, prostě rozhodnete, jestli mám tomu idiotovi věřit. Vy jste Tomášovi věřili a tak jsem se rozhodl věřit taky. Nakonec to dobře dopadlo, ačkoliv Koran skutečně přijel pozdě, sehnali jsme ještě večer odvoz do Loun a kolem 11:30 dorazili k Tomášovi na byt. A tím se uzavřel jeden z nejšílenějších dnů, který jsme spolu s Tomem kdy zažili. A to vše jen díky vám a vašemu hlasování na Instagramu. Díky. Ublížíš, nevnímáš, jen vykrvácíš, ty seš v tom sám.